Dnes uplynulo přesně 50 let od tragické nehody letounu Douglas DC-9 jugoslávských aerolinek v tehdejším Československu. Po výbuchu nastražené trhaviny v zavazadle se stroj zřítil u Srbské Kamenice na Děčínsku. Z 28 lidí na palubě jako zázrakem přežila jedna letuška. Podívám se nahoru a tamhle, mezi těma stromama jsem viděl letadlo. Dopravní letadlo s křídlama, trup dolů. Bylo 17 hodin a 1 minuta, krátce po západu slunce. Letoun se pohyboval ve výšce přes 10 kilometrů. Přední levý zavazadlový prostor náhle rozerval mohutný výbuch. Stroj se po chvíli rozlomil a zřítil se na zem. Tady na tu louku za mnou, přes tu silnici, padali lidi. Zdenkovi Kubíkovi bylo tehdy 25 let. Spolu s dalšími hasiči a místními lidmi okamžitě zamířili na místo tragédie. Letoun na cestě z Kodaně do Záhřebu se zřítil do lesu u Srbské Kamenice. Z jedné části toho letadla byla trčet nadříkající se osoba. Jsme tam rychle k ní přiběhli. Z 28 lidí na palubě jako jediná přežila letuška Vesna Vulovičová. Život jí zachránilo to, že se zaklínila ve zbytku zádi letadla. Zdenko Kubík ji spolu s ostatními vyprostili, zabalili do kabátu a odvezli do nemocnice. To je letuška a já. Je to absolutní zázrak. Při stevarce stáli opravdu všichni svatý a pravděpodobnost něco takový dlouho zažít a přežít je snad ještě menší než přežít zásah bleskem. A tam ta statistika je vyjádřená pod 2 milionům. Kdo nálož do letadla nastražil, se dodnes nepodařilo zjistit. I po 50 letech lidé na místě na událost každoročně vzpomínají. Vesna Vulovičová, která se dočkala i zápisu do Guinnessovy knihy rekordů za přežití volného pádu z 10-kilometrové výšky bez padáku, zemřela v 66 letech v Bělehradě. Kristián Šujan, CNN Prima News. Dnes je to přesně 50 let od jedné z největších leteckých katastrof na území Česka. U Srbské Kamenice na Děčínsku mělo tehdy nehodu jugoslávské letadlo. Na palubě bylo 28 lidí. Pád z 10 kilometrů přežil jeden jediný člověk, a sice letuška. Tragédii měla tehdy způsobit exploze na palubě. Odpoledne se na místě uskutečnila pětní vzpomínka. Dnes si připomínáme tragickou událost, která před 50 lety otřásla celou republikou a zejména celou Jugoslávií. Přibližně 20 lidí se odpoledne sešly na místě, kde se přesně před 50 lety stala jedna z nejvážnějších leteckých tragédií v tehdejším Československu. Spadlo tady letadlo s 28 lidmi na palubě. Pád z 10-kilometrové výšky přežila jediná žena. Naštěstí se podařilo najít letušku Vesnu Vulovičovou, která naprosto zázračných okolností celou havárii přežila a byla odvezena do nemocnice. Najednou jsem slyšel hvízdání, jako nad hlavou. A tady na tu louku padali lidi. Takže jsem začal šílet, úplně šíleně jsem křičel. Podle oficiálních závěrů vyšetřování způsobila pád letadla exploze na palubě. V jednom z kufrů měla být ukrytá výbušnina. Kdo ji tam umístil, se dodnes nepodařilo zcela jasně prokázat. Měli ji mít na svědomí chorvatští nacionalisté. Letadlo se rozpadlo ještě ve vzduchu. Kabina i s piloty byla nalezla někde jinde než zbylá část letadla. Našli vlastně hodinový strojek z nějakého budíku, který byl umístěn zřejmě v malém kufříku, který byl ještě umístěn ve velkém kufru, aby to působilo nenápadně. Letuška, která dodnes zůstává jediným člověkem na světě, který přežil pád z 10 kilometrů, zemřela před 6 lety. Do Kamenice se během života ještě několikrát vrátila. Martin Kočárek, Televize Nova. Před 50 lety se na Srbskou Kamenici zřítilo jugoslávské dopravní letadlo. Místní obyvatelé se dnes odpoledne tragédii připomněli pětní akcí, a to v místech, kam dopadla hlavní část trupu letadla. Pádu stroje předcházel výbuch a podle historiků se zřejmě jednalo o teroristický útok. Z 28 lidí na palubě přežila pouze letuška Vesna Vulovičová.